A to nemusí být se. A těch svíčky jenom 24. Tam nedáváme ty stojánky, jo. Protože těch jenom 6 těch stojánků, takže ne, jo. To je zbytečný. Tyjo, už mi to bude bolí, tak to bude. Tak počkat, co tě bolí? To čo, pičo, pa. Bude za uchem. No, ale to je za všem. Nějak se bude. Ojoj, jo, já otvírám. Ne, to ty nedělej sám. Ne. A pak už můžeme teda na osoba. Nějak. Řekni nějaký vzkazík. Milá Samanto, koukáš na to po 50 letech. Dnes je ti 21. Tak všechno nejlepší. Vzkazík. Ježiš, ale jak chceš mě rychle vymyslet, pane Luže? No musíš. Improvizace. Tak počkej, tak na někoho jiný já si to vymyslím. Tak jo. Vzkazík. Já nevím, mám tě strašně ráda za Vantičko. Ne, víte, jak to mělo být, že ty měl tam být napsaný, ne ty jméno. Jo, ale ty ty jméno. Vzkazík. Samanto. Počkej, ještě zaostřím. Samanto. Ještě znova, musím to zaostřit. To jsi nejlepší člověk na planetě. Počkej, ještě zaostřená. Už dobrý, Ani, jsi zaostřená. Jsi nejlepší člověk na planetě a ty to víš. A kvůli tobě, tady já měju to nádobí a nestydím se za to. Řekni to, nestydím se na to. Nestydím se za to, Samanto. Dobře. 12 násil. Vzkazík. Pro Samantu, vzkazík. Milá Samantu. Michale, sleduju tě, co říkáš. Čekej. Co vám říkat? Vzkaz pro Samantu za 50 let, až na to bude koukat. Až budeš stará. Ošklivá a se schová. Tak nebudeš ošklivá ani suchá. Ale já možná ani mrtvá. Všechno nejlepší, Samanto. Vzkazík pro Samantu natáčíme. A za jak dlouho se na tebe dívat? Nevím. Takže takhle, tak zítra mám ti moc ráda sámoušku a když to bude třeba za 20 let, tak už ležíš na nějaký pláži, tak vezmi telefon, zavolej mi a pozve mě tam, jo? Jo, tak už to říkám. Vzkazík pro Samantu, počkej. Nazdar, bazar, sámo. Tak chci ti říct, mám tě moc ráda. Přeju ti všechno, jen to nejlepší k radoskám. No nic, tady to tam vynechám. Každopádně opravdu, že strašně užijeme paintball a bude to báj. Mám tě moc ráda. Super. Tak bylo všem dávno, než šopé na hele, tak koukejte, já to mám vymyšlet. A ty jsi řekla vzkaz? Co? A ty jsi řekla vzkaz? Ne, neřekla. No tak řekni ty první. Čau, Samanto. To je málo, musíš mluvit, jestli říkáš zkaz, tak... Počkej, přemýšlím, ne, ty taky jsi na to měl dost času. Tak... A tak aspoň tak pět věd. Nejlepší zkaz. To stačí. Slova stejně nestačí. To stačí. Slova stejně. Zná jsou málo, co? Já k tomu, co bych chtěl, fakt nevím. Tak, já přijdu za chvíli. Ještě tady oběhám nějaký lidi. Mám ty taky ty vzkaz. Ne. A neposlouchej to. Leo, vzkaz pro Samantu. Co říkáš? Vzkaz pro Samantu. Všechno nejlepší, máme tě rádi, sámo. Neposlouchaj. Až za 50 let, jo lidi. Vzkaz pro Samantu. Dík za pozvání, všechno nejlepší. Super! Tohle je fakt ale hrozně hektický, co? Ještě? Ale jako nemám, já mám... Kurde! Jsem mrtvý, no předíš, jak nejsi ve stresu, to úplně ho místě. Dane! Vzkaz pro Samantu! Vzkaz pro Samantu! Co je, co mám říct? Vzkaz v mé ruce. Tak já to natočím. Mídlem, Dane, mídlem. Mídlem je to na kameře, tak si musíš aspoň uvědět mídlem, no. No jo, ale dám to tekutí. No tak, měj se dobře.
A ti vyjde Amerika, všechny ty tvoje velký plány. Super. Tak s kým jsem? Už tam jsem někde. Ne! Lucka, Samantha. Lucka, jsme spolu! A super! Lucko! Teď se to rozhodne. Teď se ty hrozně spolu. Tak to je tým, jo? Kdo? Kdo? Tak počkejte. Tak já vám to řeknu. Samantha, a kde jsou kluci? Ty je tady jeden tým a druhý tým je Láka, Judit a Anička. Musíme rozstřílet. Kájo. Jo, a teď musíte si říct, jeden je Michal první a druhý je Michal druhý. To si musíte říct, kdo chce to být druhý. Řekněte si, kdo máte jedničku a kdo dvojku. Nechcete podle tomu, jakým jsme týmu. Ne, takže. Tak první, okay. Druhý, jo. Ha, tak tohle je kluk pro tenhle tým. Začínám vlevo, jo. Jo, no, tak, tak tenhle. A kdo se, počkej, oni ještě měli kdo, kde je Michal jedna, jo, jo, jedna, dva. Dva. Jedna, dva. Ty jsi jo. Jedna, ty jsi dva. Aha, okay, tak tenhle je kluk tady pro ten tým. Tak já to rozbalím. Jo, tady ten je vlevo a tenhle je vpravo. Michal dva. Jo, já jedna. Mám ten problém. Dan je vpravo. Lukáš. Já se opět zmaté, já jdu do centru. Tak co? Tak jak my jsme týmy? Tak jo, je to. A nejprost střídám typa. S kým je Michal tenhle? Jsem dva? Ne. Jo. Michal dva. Ten je s námi. Proto se jenom nevíte. Hezký život, Samantha. A stejně to bylo to zakázané, bejt spolu. Cože? To nebylo zakázané, já bych měl něco taky spolu. To je dobře, aspoň se nemusíme střílet. No to bylo zakázané. Jakože ne, vy jste spolu. No, právě. Nebyla. To je špatně proč to. A oni spolu nejsou. Oni spolu nejsou? Mm-mm. Počkej, ty nevím, kdo spolu není, prosím tě, už já se to nevím. Jedno, vole! Já to tam dělá prostě. Disko je ukončená. Tak to máte jenom si ty týmy. Tak já si mám svůj tým. No, jo. Ty tam, kdo tam je? Jo, Michal dva, Lukáš. Jo, to jsme to čtyři, jo. Anet, Lucka. Přijedu až zítra. Samantha a Terka. To jsme my tým. A druhý je zbytek. To už ani nestojí za přečtení. Ano, tak dejte to. Tak co, tak uděláme ten dort. Teda a dárky. Tak dárky po dortu. Tak a to už neodejde. To už nestíháme. Tak po třetí. Tak co, tak dortu. Tak já potom nevím. Já už jsem říkal. Jo. Vlastně. Běžte, co to sloukáš? Tak co, tak... Tak já se na to pak podívám. Tak dovolá se stát. A chceme teď dort. Tak dort nebo dárky? Sama.